Obec Krhanice, to je to místo, kde jsem se rozhodla založit a založila jsem zde rodinu. 10 let jsem tady strávila, těch 10 let bylo hezkých i méně příjemných, nicméně 8 let z toho jsem byla činná v komunální politice zrovna tady v tomto místě. Byla jsem zastupitelkou obce a z toho 4 roky starostkou. Za tu dobu se nám podařilo mnoho věcí, podařila se nám plynofikace, zateplení školy, zateplení mateřské školky, modernizace školní jídelny, vybudování tělocvičného sálku, oprava hřbitová a mnoho dalších věcí, které dodnes slouží. Dodnes také lidi z Krhanic potkávám, ať už je to v Benešově nebo na jiných místech okresu, a vždycky je to velmi příjemné setkání. A je to, bývá to setkání i s mými oponenty, kteří v současné době už spoustu věcí ocenili a vždy mě rádi vidí, a pro mě je to velkým potěšením a zadosti učiněním. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz